Říká se, že to stojí mnoho zachránit lidský život. Jeden k tomu potřebuje odvahu, vědomosti, zdatnost. Ale ve skutečnosti to není tak těžké. Ve skutečnosti obyčejní lidé zachraňují miliony životů každý den jen tím, že se na silnicích chovají zodpovědně. V Roadpolu, Evropské síti dopravních policií, věříme v sílu každého jednoho účastníka silničního provozu, protože každý může přinést obrat v boji za silniční bezpečnost. Přesně proto jsme vytvořili Roadpol Dny bezpečnosti, kampaně zaměřenou na zvýšení povědomí o tom, že společně můžeme snížit počet úmrtí na silnicích v Evropě na nulu. A to přinejmenším v jeden vybraný den. A když toho dosáhneme v jeden den, nic nás nezastaví v tom dosáhnout toho i každý další den. Toto září. Potřebujeme, abyste to byli vy, kdo změní hru. Připojte se k nám na www.roadpolsafetydays.eu. Podepište svůj slib bezpečnosti, registrujte událost nebo pouze šiřte tuto myšlenku. Dosáhneme spolu nuly. Roadpol Dny bezpečnosti. 16. až 22. září 2022. Zůstaňte naživu a zachraňte životy.